Dobrý den. Takže stroj, který se nám teďka představuje, je Tančí A4SV. Je to stroj produkce Českomoravské koupelny z roku 1937. Toto vozidlo do Švédska v celkovém počtu 48 kusů. Jak si můžete všimnout, tak Tančík, jeho podvozek je tvořen čtyřmi pojezdovými koly, jedním kolem hnacím a jedním napínacím. Trup tvoří konstrukce z úhelníku, která je pokryta s ocelovými plechy. Vrchní část korby nese otočnou věž, ve které je umístěna výzbroj. Co se týče dalších technických parametrů tohoto historického kousku, kterému je bezmála 80 let, tak vozidlo váží 4,5 tuny, délka vozidla činí 3,4 metrů, šířka 1,85 metrů a vozidlo je vysoké 1,95 metrů. Posádku tvoří dva muži, jedná se o řidiče a velitele vozu, který zároveň obsluhoval výzbroj. Pohonou jednotkou tvoří vodou chlazený zářilový šestiválec Volvo o výkonu 85 konických sil. Vzhledem k tomu, že Tančík je v podstatě přizpůsoben dnešnímu týmu, tak jeho výkon je trochu nadřazený. Myslím, že to znamená, že rychlostí v podstatě může konkurovat i dnešní moderní technice. Průchodnost terénu je u tohoto vozidla také vynikající. Tančík byl schopen překonat 1,5 metrů hluboký příkop, půlmetrovou stěnu, bezmála metrový drog a pokud se díváme na exportní verzi do Švédska, tak tady parametr vozidlo je schopné projet 70 cm závějí. Tak ještě k té výzbroji, tak je tvořena dvojicí kulometů Karlskrona švédské provenience ráže 8 mm. Ještě k tomu vybání, mluvili jsme tady o motoru, tak ještě k převodovce. Vozidlo je vybaveno poloautomatickou převodovkou Praga Wilson, která umožňuje 5 rychlostních stupňů pro jízdu vpřed a 1 rychlostní stupeň pro jízdu vzad. Vozidlo bylo schopné vyvinout nejvyšší rychlost 53 km v hodině, zásoba pohonný povod činila 110 litrů a s touto zásobou Tančík dojel po rovné silnici 170 km. Pasivní ochrana, čelní pancíř je silný 15 mm, boční pancíře pak různě od 5 do 8 mm. Kromě Švédska byl tento stroj mimo jiné exportován i do dalších zemí. Jednalo se o Rumunsko, Francii, Spojenství, Malé Evropě, Irán a zajímavostí je i poválečný export z roku 1948 do Habeše Etiopského království. V této zemi tyto tanky fungovaly ještě v 80. letech minulého století při konfliktu se Somálskem a možná, že některé kusy byly funkční ještě v letech 90. Tento Tančík je, respektive jeho domovská expozice,
se nachází ve vojenském technickém muzeu Vlašanech a současná podoba je dílem motorářské stroje i šerce v bílém potoce, kde byl právě před 5 lety zrenovován.